Ať už je to med, ať je to čokoláda, tohle je prostě bomba. Čuste lidi, já vás vítám u dalšího videa. Ale předem, než se vrhneme na tuhle hezkou hitparádu, bych vám strašně rád poděkoval za vaši podporu a chtěl bych se zároveň i omluvit za včerejší vydání videa, které neproběhlo úplně podle mých představ. Protože v momentě, kdy jsem vydal video, tak jsem dostal porušení autorských práv kvůli hudbě, která původně měla být no copyright. Bohužel se tak nestalo, takže dnes je tato chybička fixnutá, jak se říká, a mám to už kompletně pod kontrolou, takže děkuji za trpělivost. Jinak vy, co mě sledujete na mém Instagramu, tak jste o téhle chybě už víceméně věděli. Vy, co mě nesledujete, tak určitě mě začněte sledovat, protože to má i své výhody a můžete se prostě takhle včas dozvědět, že něco bylo špatně, protože když tady není YouTube, je tu Instagram, případně Twitch, který mám nově založený, takže se určitě mrkni. Streamovat ale na něm budu až o něco později, nicméně založen už je. Tak a my se dneska podíváme opět na Reddit videa. Podíváme se prostě na Satisfying, což by mělo být něco, co by vás mělo pořádně uklidnit. Video nám opět připravil Rendis, kterého máš dole v popisu, určitě navštiv jeho kanál. A myslím si, že už bychom to nemuseli dále obkecávat a můžeme jít rovnou na věc. Vždycky jak ti lidi úplně trhají tu látku, to je něco úplně bombastického, jo, to je... Oh. Takové opracování křáčku, to chceš? Nic moc. Nic moc. Lívanečky, dal bych si normálně lívanečky, to je paráda to sledovat a ještě to chuť. Wow, wow. To je zajíček nebo něco? Ale to je pěkné, to je pěkné, jak to tam hezky sedne, ne? O, šup to tam, jak nic. Taky kousek, kámo. Lol. Tohle je hustý. To je hustý normálně. No jo, rufr. Rufr. Toto ti usnadní práci. Tohle jako 100% usnadňuje práci. Jako je to super se na to dívat, jak to tam hezky. Tohle mi připomněl, že bych si mohl už konečně umýt auto. Taky pravda. Jo, jo. Takové ty žvíkačky a to všechno. Pěkně, pěkně. Tohle vypadá nádherně. Mě to prostě baví sledovat tady ty věci. S tou vodou. To je něco úžasného úplně. Tohle vidím dennodenně, takže mi to tak už... Co je? Proč? Ohohoho, ale jako, dej pokoj, jak se to propadne, Bůh ví, co dole je, víš co? Ale... Jo, jo. Ale no tak. No tak. Ať už je to med, ať je to čokoláda, tohle je prostě bomba. To je taky dost zůstý. To je taky dost zůstý. Lol. A jo, on už to má připravené, on to akorát... No jasně, a pak to sloupne. Jo, jo. Lol. Nestrhne se to, že se to nestrhne, prosím. O, ano. Těstička, no jasně, no pojď mi.
Co může být hezčího než práce s těstem? Umím jenom domečkový steak, takže nic mi tady moc neukazujte. Bomba. Lol. Ta bublina v tom? Pěkně. Typek si jede svoje, však v klidu úplně, víš co? Tohle bylo na Facebooku, to jsem viděl. Jak si z toho udělá ty ruličky. Ale je to fajn sledovat, stejně, i tak. Zase. Zase. Oh. Hlavně opatrně. Hlavně opatrně, to je bomba, mě to baví sloupávat. A jo, jak to má rozřezané hezky. To je parada úplně. OK. OK. Nic moc. A jo, on z toho dělá také. Říkám, práce s těstem, to je prostě paradička úplně. No tak, tady si Borka jede úplně jiné bombičky. Domácí nudle. Musíte jednou vyzkoušet. Parádní věcička normálně. Fakt. Práce se dřevem. Taky je to jedna z těch lepších věcí, co se dá sledovat úplně krásně. A hlavně obdivuju, jak to umí dělat prostě. Tohle je udělané z melounu. Wow. Wow. Normálně. Wow. Pohodě. Tenhle vysavač bych chtěl mít doma. Ne, ale vážně, tohle by mi vysalo pokoj na 100%. Když tam lajna trošku zůstává jako. What? Što je to? A jo. Dobrý. Opět práce se dřevem, nádherná, precizní práce. Tohle vydávám u babičky, takže úplně v klidu. Hrnčířství, taktéž pěkná práce. Líbí se mi, že ta hlína vás vlastně musí poslouchat, což o to je to lepší. No jo, štítky. Štítky, pěkně. Bomba, proč ne? Taky dobrý. Parada úplně. A teď si vím, že to vidíš naživo prostě. Nepředstavitelné. Kam tam lezeš? Pane bože, fuj. A tohle mě má uklidnit, jo? Holky, aspoň vidíte, k čemu byly vynalezené podpatky. Tady to názorně vidíte. Beze slov. Tohle nepotřebuje komentář. A kdo to bude sbírat zase, co? Zas tam budu muset jet a pozbírat vám to. Stolička, pěkná stolička, náhodou. Vypadá pěkně. Ulazování betonu, ano. Taktéž docela pěkné.
To celé vykrojí, že? To jsem už taky myslím někde viděl něco podobného. Jo, a to vytáhne celou tu. Jo, jo, jo. Víte, jak musí být naostřený ten nůž, aby to tak hezky jako zvládl, ale vypadá to pěkně. Tohle vypadá fakt dobře. Co děláš? A jo, pěkný magnet. Pěkná magnetická zeď jako. A jdeme si zaskákat, pohodě. Tohle vypadá bombejvě. Tež tam mám úplně tendenci dávat tu ruku, abych si to vyzkoušel. Beru si vrchní patro. Vy ne, to já. Bydlím nahoře. Jasný? Musíte být zajímavé tam bydlet, to ne, že ne? Musíte být vážně zajímavé. Aha, pěkně, pěkně. Vidět to naživo, tak jako, Proč ne? Co pak to děláme? Pěkně, pěkně. Pohoda úplně, pohoda. Klidu. Palec nahoru. Toto jsou super práce, normálně nezapotíš se. 100% to můžeš umět. A víš co, dá se na to dívat. Tohle by mě třeba i bavilo dělat, si myslím. Tohle vidím dennodenně tady z okna, takže... Nic nového, jako pro mě. To mě ani neuklidňuje, spíš mě to štve, jak to pak lítá vzduchem, ty částice. Musíš mít zavřená okna. To... Zase těsto. No, vždycky jak mám tendenci a chuť se do toho zakousnout, to je... Tohle už mě fakt ani nepřekvapí, jako upřímně. Nemá mě to ani jak překvapit, takže... To jsou káble. To jsou káble a on používá takové nůžky, aby to přestřihnul. Tak je celkem uklidňující. Lepší jak televize. A ne, že ne. Tohle taky je jedna z prací, která je velice precizní. Musíte na to mít šikovné ruce, abyste to vůbec jakože dokázali. Ale pak ty výtvory jako stojí za to. Jo. Tak a to by byl konec pro tohle video. Já doufám, že se ti video líbilo, pokud ano, zanech like, případně odběr, hodně potěší nějaký hezký komentík, co bych mohl natočit příště. A dneska by ještě údajně mělo být další videjko, to je, bude samozřejmě překvapení, protože bude to víceméně takové další interview, ale bude to kratší, měli bychom se vlézt do 10 minut a mělo by to být dneska odpoledne, takže doufám, že tady budete společně se mnou a pokud někde jedete, tak si určitě zapněte zvoneček, protože ten vám pomůže zjistit. A tentokrát už žádné odstraňování videí, včera se to stalo naposled, takže ještě jednou se moc omlouvám, chybička se bloudila. Teď už by to všechno mělo být úplně v pohodě. Takže jo lidi, já se budu těšit na odpolední videjko, zatím se mějte, opatrujte se.